Vítejte, přátelé a kamarádi. Stále dokola se snažím monitorovat terén a najít místo, které by bylo asi takovým nejstrategičtějším místem pro to umístit tam mýtnou bránu. Musím přiznat, že ne úplně se mi to daří, ale ty nálezy, který nacházím tak nějak při těch toulkách, tady těmi terény, jsou velice zajímavý. Takže i když ten hlavní cíl se mi zatím nepodařil, tak musím zhodnotit to hledání zatím za velmi zajímavý. A hlavně v dnešním videu na jeho konci uvidíte asi to nejlepší, co jsem na těch místech zatím našel. Takže, přátelé, kamarádi, pohodlně se posaďte, protože právě začínáme. Jde 40 a tvar nálezu už mi takhle dopředu radí, že bych si měl myslet o tom nálezu, že by to měl být knoflík z Arzenbronzu. Nízké ID, na poměrně velký průměr. To jinak být nemůže. Máme tam dokonce zachovanou i tu spodní část s ouškem, což se u těch z větší části železných podstav nestává často, že se to zachová. Perfektní. Krásný počasí, krásný nález. Tady v tom hustém porostu, hnedka vedle silnice, mám nález moderní. To moc netočím, ale tentokrát jsem se rozhodl, že tuto želvičku teda určitě vám musím ukázat, a ten materiál si úplně nedovolím odhadnout jako drahý kov, bych to asi netypoval, protože je to tak hodně tlustý a se stříbrem by se takhle určitě nenakládalo. Tak celý den si chválím tohleto nádherný počasí. Opravdu si to teda užívám, protože není to tak dlouho, co propršelo pár dní. Ale to hledání dneska není úplně žádný zázrak, takže teď rozhodně teda mám obrovskou radost z toho, že si tady budu moct kopnout 90-kový signál. Budu doufat v měděnou minci a třeba i v dobrý stav, protože ten písek by tady na to byl. Tak jdu na to. Tak bohužel první zpráva není úplně dobrá, protože je to na okraji ty hrabanky a toho písku, což úplně není nejlepší. A teď teda se jdu podívat, co to bude. Velikostně bych řekl, že to je krycar s letopočtem 1860. Asi se nemýlím, protože takhle vysoký ID může mít s tím průměrem jenom tato mince, a můžeme se podívat, že ten letopočet jsem téměř odhadl. A jenom o jeden rok méně, 1859, no tak fajn, jsem za ní rád. Mně děláček padnul, bohužel ten stav je takový ani neucházející, bych řekl, spíš takový horší, ale prostě už jenom ten signál 90-kovej, to prostě je pro mě perfektní zážitek. Thank you.
pojďme se podívat tady do ty jamky. Do poměrně velké hloubky na místní poměry, takových 17 cm. Máme tam nějaký předmět s lehkou měděnkovou barvou, což by odpovídalo na něco opravdu, co by už tam pár stovek let mohlo ležet. No a nebudeme to prodlužovat a rovnou se na to mrknem. S jistotou můžu říct, že to mince není, bude to nějaký artefakt, možná knoflík, možná nějaká spona třeba. Tak, teď jsem tady zase blíž u toho a je to ven. Jo, tak to je nádhera. To je nádhera. Takovýhle knoflík, tak to je nález par excellence, protože tyhle ty knoflíky, ty se opravdu nosily před stovky let. Odhaduji 16. 17. století. Rolničkovitý knoflík a v perfektním stavu. Tady to jsme viděli jako první a mám z něj velkou radost. Skvělý. Pojďme se teď podívat, co jsem takhle teďka našel, tak říkajíc na oko. Tady se ze mě vykukuje hrdlo lahve a její porcelánové zavírání. Krásný. Vypadá to, že to je v celku. Já jsem o tom opravdu nešahal, já jsem nevěděl, že to je jenom hrdlo. Myslel jsem si, že tam bude celá lahev. Ale i tak je to teda perfektní. Bohužel, co to bylo za nápoj, asi už nezjistíme. To by nám mohlo napovědět vlastně nápis na lahvi. Ale každopádně starší artefakt, kterých nemá moc a rád ho uvidím ve své sbírce. Perfektní. Mám vykopáno ID45. Zahlídl jsem obrysy mince a rozbušilo se mě srdce. Takže to znamená, že šance na stříbrňák tam je podle toho, jak jsem to... To je lehoučky, to je úplně jasný. To je lehoučky jak papír. 45 ID, tak to samozřejmě... Je to jasný, je to stříbro. Ale co pak to bude za stříbro? Takovýhle prcek, to jako úplně... Jako na desítku to rozhodně nemá ID, velikost možná, že třeba jo, ale IDčko ne. No tak to jsem zvědavý. Tak pojďme na to, nebudem to prodlužovat, podíváme se na to stříbérko, které mě tady náhodně skočilo do cesty. Tak. Tak to možná nakonec na tu desítku přeci jenom vypadá. Bude to tak. Ale teda zub času se na ní určitě podepsal, protože tam se to ID teda... Jo, pěkná. ID se snížilo o hodně teda jako. Až třeba i o 20. To je i vidět na těch okrajích té mince. Jak v tom písku tady strádala. Je to desítka Františka.
Josefa I. Tak, tady z té strany vypadá asi trošičku líp, tak si můžete prohlídnout. 1868. Nádhera, stříbro. Trošku jsem si myslel v průběhu toho ohledání, že to bude starší mince, ale to jde tomu nasvědčovalo, že to bude nějaký ještě tenčí nominál, menší, starší. Takže i tak mě to rozhodně teda udělalo velkou radost, tohoto stříberko. Tak tady při takovém krátkém odpočinku přemýšlím o tom, jaké tady nacházím takové cestičky. Určitě ne moderní, je to podle mého názoru vyježděno v dobách minulých a tak nějak při pohledu na tu krajinu zdá se mi, že prostě se snažili vyhnout tomu mýtu, že oni ne všichni chtěli platit a spousta z nich, třeba hlavně ty domácí, si prostě brzo tu svoji cestu, která nevedla přes to mýto, si našli. Takže to může být výsledek třeba nálezu ty desítky Franze Josefa. To bych si asi takhle vysvětloval. Tak tady z toho výkopu jsem měl nález krásného arzenbronzového krofliku. Mám tady těch nálezů na té lopatě teďka trošku víc. Nějak se mi nechtělo natáčet, prostě mě to otravovalo, takže jsem tolik netočil, možná jeden, dva záběry tady z toho, co tady zrovna se nachází. Každopádně mi tam padla jedna trojka, ve špatném stavu jedna jednička, všechno letopočet 1800 a tady gac nějaký prvorepublikový a socialistický mince, ale tedy pojďme se podívat. Tady ten nádherný arzenbronzový knoflík, tak ten mě právě vyprovokoval k zapnutí nahrávacího zařízení. A potom jsem tam měl ještě jeden, ten jsem očistil až teď, měl jsem ho jenom hozený v kapsičce a vidím tam úplně nádherný zdobení. Pojďme se podívat blíž, podívejte se, jak to tam nádherně je stvárněná nějaká květina. Tohleto už se nezachovalo, ale tohleto je opravdu exkluzivní. Perfektní. Tak, já jsem tady měl ID75, ale při tom výkopu se mi to najednou ztratilo, a nebo jsem to najít, říkám, tyjo, tak to není možný, někde, kde to je. Ale tak jako ze zkušeností už vím, že se mi to mohlo přilepit taky na rýč, tak se koukám vedle rýče a vedle rýče je taková hromádka hlíny a vedle toho nějaká placička. teda úplně s nedůvěrou a spíš napětím potom natáhnu ruku. Tak pojď, co pak to je? Jo, já už to asi tuším. Tak to by snad byl první letos. Tak to teda
to teda asi můžu s nějakou určitou. Nechce se mi, nejde mi to ani z té pusy prostě vám sdělit, že možná držím pražský groš. Je teda poměrně dost takový osekaný a no tak IDčko bylo docela solidní, 75, to tak ty groše mívají, dokonce se mi stalo, že jeden měl i 50, to byl nějaký Jagiellon, ale tohle to vypadá opravdu, že to bude pražáček, to je neuvěřitelný. Tak jsem se ho letos dočkal, vypadá to, že teda v terénech opravdu bohatých na nálezy, kdy jsem teda měl spoustu novověkých krásných stříbrňáků, artefaktů i z vlastně doby římský, středověk se na mi tam taky ukazoval, ale teď, že se mi tady potvrdí středověk i mincí, tak to jsem nedoufal ani v tom nejbarevnějším snu, který jsem za poslední měsíc snil, protože na této lokalitě asi teda ten měsíc tak nějak zhruba operu. Takže obrovský dík lesním bohům, už nejenom za to, že mě těmu dovedli, ale taky, že jsem ho nepřepůl, protože pokud teda se mě zastavil na tom rýči, tak teda tam chybilo opravdu maličko k tomu, abych tuhletu minci, kterou za chvilečku před váma očistím, měl třeba na 8 kousků. Takže ještě jednou obrovské poděkování. Tady na těch místech stále pořád samozřejmě doufám nalezení té mýtné brány, která ležela někde v tom lesním úseku a mám tady nález pražského groše a co víc, je tady ještě další signál. Tady. A jestli jsem říkal, že ten pražský groš měl signál s ID75, tak tady tomu není téměř o moc víc ani o moc míň jinak. Takže ještě obrovská naděje, že bude sám. Tak to je božský den dneska. S obrovskou opatrností jsem obkopal to místo, odkud se mi ozýval ten signál. A jsem tady v hloubce tak 8 cm, ještě se mi to nehlásí úplně, že bych byl na 100% u cíle. Vidím tam vůli tak 3 cm, takže ještě to je pořád na lopatku. Ale teda opatrně. Mám samozřejmě pořád na mysli to, jak blízko rýče se ocitl ten první pražák. Já samozřejmě ještě nevím, jestli tohle bude druhý pražák. Ještě to může být nějaký jiný předmět, který tady zapadl do této hloubky. Ale mám to pořád na paměti, že opravdu to jsem byl velice blízko obrovské katastrofy. Jsem zpět, mám to částečně připravený, nebo alespoň už mi je jasný, o co tady půjde, v čem tkví problém. Ta komplikace je tady. Je to tenhle ten kořen, pod kterým
můžete vidět takhle nádherně hranu. Stříbrný mince s největší, co si budeme nalhávat, s největší pravděpodobností pražského groše. Takže výkopové práce pokračují a budu muset opatrně se k tomu dostat blíž. Tak, mám to připravený, jsem u cíle. Tady samozřejmě ta hlína je prostě i trošku jiná, než jsem z... Pojďme se podívat. Teď mi to hůře zaostřuje. Já vám to přiblížím. To je nádhera. Pojďte se podívat na to, co to tady mám. Co to tady v té hroudě hlíny se na mě směje. Tak, ty bude krásně otisk, ne? Ne, asi ne. Není tam úplný otisk, ale podívejte se na to. Podívejme se na to společně. Krásná mince. No. Ale samozřejmě v tuto chvíli ještě nevidím ani náznak, jakoby ražby, abych dokázal říct, co to bude za panovníka. Koukám na to přes telefon a zároveň ještě k tomu blbě vidím, takže úkol číslo 1 je koupit si brýle a úkol číslo 2 bude minci nějakým způsobem šetrným očistit a pak teprve si řekneme, který panovník vyrazil tohleto stříbro s největší pravděpodobností pražský groš. Já jsem tady jásal před chvíličkou, protože teď už mávám po druhý, tak abych to mohl ukázat i vám. A jásal jsem, splnil se mi moje přání, který jsem sdělil svým kamarádům, když jsme byli na detektorářském srazu ve Sloupu, tak tam jsem říkal, hoši, jestli bych si něco přál, tak bych si přál výsyp pražských grošů. A já teď díky tady tomu signálu tuším, že mám výsyp, že tam budou tři, protože dva už mám tady. A třetí na mě čeká tamhle ty jamce. Ta komplikace tam je pořád stejná. Je tam ten kořen, pod kterým prostě ty mince leží nebo ležela. A já se tam k ním velice špatně dostávám. Vím, že v baťohu mám takovou ruční pilku a že bych mohl ten kořen odstranit a potom si ty nebo to stříbro si vyzvednout úplně se stranickou lehkostí, jak se říká. Takže vypadá to, že asi na to půjdu touhletou úplně nejbezpečnější cestou. Každý, kdo už prostě zlomil nějaký stříbrňák při výkopu, tak ví, co ho čeká za noční můry, protože to si pak člověk opravdu vyčítá hodně dlouho. Takže proto půjdu do toho tou nejbezpečnější cestou a budu doufat, že ta cesta bude nejsprávnější. Tak tady můžete vidět moje pracovní nástroje. Tady tou pilkou se mě podařilo ten kořen v podstatě jednoduše odstranit, takže opravdu jenom málo práce k tomu, aby vše proběhlo mnohem bezpečněji. A já si mohl
vyzvednout tenhle ten poklad. Ten u toho prostě, no, to je jako... Jenom tak budu načechrávat tou lopatkou. Tak. Jo, už asi vidím. Už asi vidím hranu. Pojďme uši. Pojďme se podívat. Nádhera. Teď tomu ještě pomůžu trošku okolo. A pak už to půjde samo. Teď už vidím zase o něco větší kousek. No. Mrkejte na to, teď se mi pohne krásně, uvidíme ten první pohyb tyhle ty mince. Podoví kolika letech, po stovky let ležela nehnutě. Až teď? Ještě ne. Chtěl jim zprostředkovat dokonalý záběr, ale zároveň to chci mít bezpečný, tak snad teď to uvidíme, společně. Jo, už jde ven a je venku. Přátelé, kamarádi. Podívejte se. Na ty mince teda dostávali pořádný kouř. Tam teda hodně trpěli jako. Jo. Tak. Třetí pražák. Famózní a ještě k tomu sluníčko se na mě